My se nacházíme dneska v srdci chráněné krajinné oblasti Poodří, a to ze dvou důvodů. A jeden je ten, že se tady nachází poměrně silná populace skokanů skřehotavých, to jsou naši takový obouživanici, kteří žijí trvale ve vodě. A ten druhý důvod je, že s nimi dohromady tady ve smíšených populacích žijí skokaní zelení. A ta populace jejich je naprosto unikátní v tom, že se nacházejí pouze v samčím pohlaví. Ti skokaní zelení se rozmnožují unikátním způsobem, pozoruhodným, kterým se říká hybridogeneze. Oni jsou sami mezidruhového původu. Jsou kříženci skokana skřehotavého, se kterým tady žijí, a skokana krátkonového. A oni dokáží ve svých pohlavních buňkách kompletně eliminovat genom skokana skřehotavého, toho jednoho rodiče. Produkují v pohlavních buňkách pouze chromozomy skokana krátkonového a potřebují ten druh skokana skřehotavého k tomu, aby rozmnožili sami sebe. Ten skokan zelený, tím, že nemá svou vlastní samičku, tak on vlastně chová se jako sexuální parazit a kompetuje se samečkem skokana skřehotavého o samičku skokana skřehotavého. Čili tyto dva samečci dvou různých taxonů bojují o jednu samičku. A tady ty populace vše samčích skokanů zelených jsou naprostým unikátem. Skokani zelení dělají to, že eliminují celou tu chromozomovou sadu, v tomto případě skokana skřehotavého. Takže při tvorbě pohlavních buněk, ještě před vlastní meiozou, on je úplně vyloučí. Toto zůstane v pohlavních buňkách a z nich vznikne klonální haploidní gameta, skokana krátkonového. A teď, aby mohl znovu vzniknout skokan zelený, tak potřebuje sehnat tady tu žlutou pampelišku, ten genom toho skokana skřehotavého. Žije s ním ve smíšené populaci, spáří se, získají a znovu takhle vznikne skokan zelený. Jak jste mohli vidět v terénu, tak nejdůležitější je ten odchyt právě v těch nočních hodinách a potom, když už toho skokana máme v rukou, tak mu odebereme tkáň. Pokoušíme se odebírat nějakýma neinvazivníma metodama, třeba stěr slin z bukální dutiny, nebo jim stříháme takhle meziprstní blanky a z těch tkání potom izolujeme vlastně DNA tady v laboratoři. Naše kolegyně Veronika Labajová tady právě izoluje DNA z těch blánek těch žabých samečků, kdy ona vlastně rozloží tu tkáň a získá s ní potom DNA. S tou DNA my pracujeme tím, že si vybereme ty jednotlivé geny, markery, které my potřebujeme, a tím my studujeme vlastně příbuznost těch jednotlivých samců, které my nachytáme. A právě touto studií jsme zjistili, že jsou si všichni příbuzní a všichni nesou tu stejnou genetickou informaci toho praadama, který byl na počátku té linie, a vlastně předávají si takhle z generace na generaci klonálně ten genom toho otce. My bychom rádi přišli na mechanismus, vlastně jakým způsobem ti samci jsou schopni vyeliminovat z těch spermí ten genom té matky, což je takový hlavní náš teďka cíl do budoucna. A pokud pochopíme ty mechanismy, jakými dochází k té eliminaci, tak vlastně tato věc by se dala využít k nějaké řízené a cílené eliminaci konkrétních genů například. To je spíš taková jako filozofická otázka. Zda je to opravdu jako ten skokan zelený, kdo chce, aby ten jeho genom byl předáván dál, anebo je to, dejme tomu, třeba ten sobecký genom toho skokana krátkonového, který vlastně v prostřednictvím skokana zeleného chce, aby třeba se jeho chromozomy tady šířily v Poodří, kde ten druh samotný není schopen třeba vydržet nebo přežívat, protože to pro ně není vhodné prostředí. My se spíš skoro domníváme, jakoby takovou evoluční teorii máme, že naopak to je strategie skokana zeleného, tím, že tvoří třeba až dva typy pohlavních buněk, že si dokáže vyrábět své vlastní dcery, které vlastně se stanou, mohou stát v budoucnu partnerkami toho svého vlastního jakoby zástupce, toho skokana zeleného. Jo? Čili že vlastně on si tím způsobem může zvyšovat šanci, že i ta hybridní linie potká tu samičku, kterých je tady nedostatek pro oba dva samečky.